Břeclavská galerie 99 hostí výstavu známého grafika Jiřího Andrleho, a to až do března. Rozhodně si ji nenechejte ujít. Po další době jsme zavítali do galerie 99, a to hned ze tří důvodů. Tím prvním je výstava, kterou tady teďka představujete veřejnosti, druhá je klapka a třetí jsou vaše narozeniny. Takže začneme pěkně po pořádku. Takže představte nám výstavu, kterou teď mohou diváci vidět u vás v galerii. Tak vidíte zde obrazy Jiřího Andrleho z Prahy a já jsem se strašně zamýšlel nad tím, že bych hovořil trošku jako člověk, který už něco pamatuje. Takže když jsem se tak promítal dneska ráno ty svoje myšlenky, tak jsem zjistil, že jsem zažil všech 11 prezidentů. Takže jako jednoleté dítě už jsem žil v době Masarykově a pak poslední prezident je teďka nový. A já to říkám proto, že jsme žili takový zajímavý období, kdy jsme všichni přemýšleli, kdo to vlastně bude. A taky jsem si zamyslel nad tím, že víc jak s polovinou jsem měl co dočinění s těmi prezidenty. Takže jsem jako voják třeba pochodoval před prezidentem jedním nejmenovaným. Později jsem byl s prezidenty na tribuně taky s některými, potom na obědě, potom na večeři, potom na koncertě. Čili s 6 prezidenty jsem měl co dočinění a v souvislosti s tím uměním to říkám. Protože jsem si uvědomil, že všechno to je pomíjivé. Jedna tetička v nemocnici, onekdy hovořila 90 let a říká, Husák, kdo to je, toho neznám. Takže ono se zapomíná a zapomene se a všichni ti lidé, co nějak touží, vlastně v podstatě, přiznejme si to, pomoci, nic jiného v tom není. A teď tu máme konfrontaci umění. Vy víte, že předevčírem zemřel náš Oldřich Kulhánek, náš grafik, který namaloval všechny naše peníze. Tady v grafickém salonku máme taky jeden jeho krásnou grafiku. A tak jsem si říkal, jaké by vypadaly známky, kdyby je dělal pan Andrle. Jak by to byly úžasné věci, kdyby právě on, jemu bylo svěřeno tady tohle vytvořit. No a zatímco jsme se u těch voleb, vrátím se, rozčilovali nebo jásali, jak kdo, ta galerie zela prázdnotou většinou. Proto to říkám, že je to strašná škoda a zase na druhou stranu mě těší, když zde byly teďka dvě dámy, jedna z Hodonína, jedna z Mikulova, čili, anebo tu byli lidé z Brna a nevím odkud, telefonují z Prahy kvůli této výstavě. A Břeclaváci nějak si to nechají ujít. Takže já apeluji na to, že ta výstava tady bude ještě, tuším asi do 8. března, že ještě je tady ten příští měsíc, ale že je to nesmírná škoda, že to lidé neuvidí. A co třeba nejzajímavějšího tady od pana Andrleho máte? Tak jsou tu grafiky malé a jsou tu grafiky velké. Může se vám zdát, že třeba ta grafika, která vypadá tak bestiálně, že je to nehezké. Ono to je nehezké, ale je to úžasně krásná myšlenka ukázat ty špatné vlastnosti člověka. Hlavně jsou tu ženy, jsou tu děti, jsou tu profily, které on rád dělá. No a o panu Andrlem, který je rok 1936 se narodil, by se dalo vyprávět opravdu mnoho. A jistě víte, že už 5 nebo 6 let vypráví každý týden svoje vyprávěnky Láska pro lásku v Českém rozhlase. Takže samozřejmě mě fascinují ty větší grafiky s těmi motýlky a s těmi tady alegoriemi, různými příběhy. A opravdu na celé řadě obrazů je jeho taková douška, že to maluje pro štěstí lidem. Ale já bych dodal, že pan Andrle už nedělá tuhle tvorbu. To je na tom zase zajímavé, že jeho oči mu to už nedovolují, ty rytiny, dělat takové jemné ty čárečky, které jsou tam
skutečně setiny milimetru. Čili o to si toho ceníme, že je tu 20 obrazů pověšených a že je potřeba, myslím si, je dobré přijít a zastavit se u této tvorby, protože to už nebude. I letos jste se rozhodl podpořit mladé umělce. Opět jste vytvořil klapku. Prozraďte nám, kolikátá to je a jestli jste opět, jak vidím, sadil na své oblíbené motivy. Ano, tak já tuším, že je to pátá, ostatně je to na internetu, všechno máme pověšené, jak se říká. No a skutečně jsme tomu propadli, i proto, že je tam krásný život s těmi pražskými umělci a z celé republiky vlastně a celý svět nebo celý český svět se sejde v tom měsíci, tuším červnu, do Zlína. Jsme tam, chodíme na festivaly, vezmeme dceru sebou, vidíme mnoho filmů, ale hlavně si nenecháme ujít potom ten hlavní, poslední, sobotní, tuším, den, kdy se tady ty klapky draží. Bude se jich letos dražit, tuším, 130, říkám tuším, protože se můžu o jednu, dvě mýlit, asi 130 a jsou to umělci většinou známí a jejich klapky se tam draží minimálně za 5 001 a co jsem tam viděl, tak asi za 150 000 také některá. Lidé si z toho, ti kupující, někdy dělají už takové soubory, číhají na některého toho umělce, aby ho měli doma. A my jsme si teda taky vydražili, taky si někdy sami si tam koupíme nějakou klapku. Tady třeba Maruška Plotěná z Brna, což se nám taky moc líbí, už protože ji taky známe. Vy jste letos 10. ledna oslavil narozeniny. Prozraďte nám, co chystáte na letošní rok. Také samozřejmě gratulujeme k narozeninám. No tak 79 to pochopí jenom ti, co mají k té 80, protože když vypadám, dejme tomu, čile a mám energii, ale hned to rypne tam, hned bolí ten kloub, druhý den druhý kloub. Čili bohužel všechny ty hříchy mládí, ty studené meze a všechno možná se to teďka ozývá. No ale takhle, vy víte, že jsem slavil 77. narozeniny, protože tam byly ty sedmičky. A pak jsem si řekl, že od toho 79. už se musí slavit každý rok. Každý rok dobrý. No ale já pořád chci doufat, že v galerii oslavíme hlavně ty 80. 10. ledna příští rok. A co plánujete? Předpokládám, že zase bude kalendář, protože jste nám slíbil, že pozvete dalšího muže, na což my ženy se určitě těšíme. Plánujete třeba nějakou knížku? No, plánuje mnoho. Já mám rozepsané nejméně 3 knihy a přemýšlíme hlavně k výstavě, která bude v Hustopečích, tuším, že 28. dubna v Usinku. A tam, i když to nemám rád, a vždycky jsem byl proti tomu, ale nechal jsem jednu prostoru mé dceři, jeden z těch 4 sálů, takže budu vystavovat poprvé se svou dcerou, samostatně. A tam přemýšlíme, pokud se nám podaří sehnat nějaký peníze, že bychom vydali její knížku, která by teda chceme, aby byla česko-německo-anglické verzi. Já tedy mám napsanou už knihu i v počítači, přepsanou. Takovou knihu, pracovní verze je Být poutníkem, kde jsou takové články sestaveno z různých zamyšlení a ta knižka by byla jako taková na noční stole, kde by si člověk sáhl a před spaním by si něco přečetl. Potom píšu knihu takovou obsáhlou, více set stránkovou, která bude takovou, bude, pokud mi to teda žena povolí, vydat nakonec v jejím vydavatelství, tak by to mělo být taková příběh malíře a mladé ženy, kde budou autobiografické prvky, jak se říká, ale snad proto, že pokud mám takový přehled, Těžko se nacházejí páry, které by byly 100% spokojené se svým životem.
Je to strašně zapeklité, je to složité. Ne to, že se 50% rozvádí, ale dalších, bych řekl, 30-40% žijí se setrvačností spolu. A moc by se o tom dalo povídat. Takže vidíte tady pana Vojtka Šťastného, který už 12-13 let je nejšťastnější mužský na světě, který má úžasnou manželku, úžasnou ženu, s kterou si rozumíme. Takže stvárni takový příběh, že to takhle nějak může krásně fungovat. A navíc ten malíř a ta dívka a ta žena berou nejen svět vážně, ale berou ho hravě. Ještě tady píšu další knihu, třetí, a ta je o tom, co člověk zažije z lékařského prostředí a co člověk zažije, když mu vysadí srdce. Kolik bylo napsáno knih o tom, co se dá prožít v lázních třeba, co se dá prožít v všelijakých mileneckých a já nevím, erotických knih a všelijakých, ale neviděl jsem knížku, která by zažila to trauma člověka, který se z toho chce ten boj za život vybojovat. Takže tady tyhle tři knihy. A kalendář, kterého slavného muže pozvete? No, já bych nic za to nedal. Nic bych za to nedal. Máme takhle na mysli Bolka Polívku. Máme na mysli, a to asi pravděpodobně bych řekl, že to bude na prvním místě Jožku Černého.